Ahoj. Jak nazar? To se mi líbí, že no tak ve skautu se mi velice líbí třeba, že hrajeme spolu různé hry, že můžete dát trávu. Krávu. No, taky jezdíme na různý výlety. Já taky můžu dát trávu. Spousta kamarádek, nejvíce mě tady líbí hry, chodíme spolu na tábory, jezdíme spolu na tábory, chodíme spolu na výlety, procházíme se po všem. Hrajeme na hřišti nějaké hry. Že to hrajeme na různé hry. Mám teď spoustu kamarádek, třeba Káju, Kaku, Anetku, Kamču, Aličku, Gábinku, Verdu Pořízkovou. Já se sebou moc kamarádka někdy nejsem, takže no i Jáček, no, někdy. Samozřejmě taky Andílek, což je náš vedoucí. A on taky může trvat krávu. No a to je asi všechno, co jich taky chtěla říct. Ahoj. Veverka a Bomba. No a že můžu trvat krávu, jak už říkala Verunka. Jáček. Teda Jáček, no. Tak. A ještě, že to nám jsou kamarádek. Tak pápa. Tak, dobrý den. Já jsem Kamča. Nechte mnou. Je tady hodně pěkná zahrada, žaludka, je tady hodně sněží. A se tam můžu házet trávu. A holky taky. Že můžeme hrát různé hry, že tady mám kamarádky a... Děkuji. Spadlač. A že prostě tady máme Ajka, vedoucí, máte rádi. A že tady máme takový zubů. To máte kytičko, vážená dámo. Děkuji.